No, Oskarku, co to je tady? No, ahoj, no, co je to, kuldo? Ty jsi zvědavej, viď? No. Ježiš. No, ahoj. Pomalinku, jo, limetko. Limetko, jsem ti dal, dám. A ty věci špinavý mám kde? Jo, v autě. Jo. No jo. No ty. Oskárek, no ty jsi taky takový číslíčko, viď, malý. No, kucí jsou tu. Limetko. Pozor, běž dolů, limetko. Pozor.